V sobotu 12. listopadu byl cestovní kanceláří Luňáček v kulturním domě v Kuřimi pořádán cestovatelský bál. Hned v úvodu je možné říci, že se velmi vydařil. Tentokrát se v nepříliš velké tombole oproti některým jiným akcím sešlo méně cen, ale o to atraktivnějších. A tak bylo téměř již od samého počátku losování o co hodnotného hrát. Konec konců byl to bál cestovatelský, proto bylo ve hře značné množství zájezdů. Ten nejhodnotnější v hodnotě 10 000 korun byl jako hlavní cena. No a teď to přijde, máme tady 36 růžová a teď je tady ta pecka s pruhem, je to 10 000 na zájezd cestovní kanceláře Travel 2002 na Krétu. Takže v průběhu plesu panovala v sále dobrá pohoda, neboť kapela hrála o 106 nejen pro beat přearanžované skladby v lidovém rytmu, ale i taneční hudbu posledních 50 let. Pokud máte chuť, ještě zakupte tombolu a budete se losovat. Neváhajte. Cenu jsou dobré. Přestávky byly jen kratičké a tak, kdo chtěl, mohl více méně v dlouhých sériích a krátkých přestávkách dbát v tanci o štíhlou linii. Haluskovou, turkyňovou, 90%. Haluskovou, turkyňovou. Můj otec Michalovec pal macer na pokrovec. A můj otec Michalovec pal macer na pokrovec. Otec, otec, čo robíce? Otec, otec, čo robíce? Šutný macer za dušíce. Otec, otec, čo robíce? Pesnička je na našom novom CDčku, ktorý sme nahrali pre českú muziku ako erotické piesne. Áno, erotické. A jedna z tých erotických piesní, ktorá tam je nahratá, ešte jedna ďalšia, taká krásna polka a tá sa volá, že ja ti ho tam našrobujem. Áno, volá sa to Šrobovák. A chlapi, ideme šrobovať. Dobre, je vám to jasné? Vítajte strikačky do stroka. Hey!
Na to, jak to bylo a je, se skupinou jsme si s nimi popovídali. Takže chlapci, kdy jste vznikli? Léta, páně. Ano, takže náš vznik sa traduje, je to už strašně dávno. Bolo to založené, Senzu bol založený roku 1978. Takže keby som to zobral 22, 30, budeme onedlho sláviť 35. narodeniny. A kolik prešlo muzikantů Senzusem? Muzikantov neprešlo až tak veľa. Prešli traja bubeníci, jeden klavesista navyše. Čiže dvaja, ja a ešte jeden. Áno, a basista len jeden. Navyše sme mali ešte jedného gitaristu. A to bolo v podstate všetko, takže minimálne. Za tých 35 rokov, 34 rokov, čo je doteraz, dá sa povedať, že sme muzikantov veľa nevymenili. A repertoár som si všiml, že máte široký. Hráme ako, všetko. Ako široká strana moja radná. Ne. Ale také nie, ale hráme všetko možné. Čo treba, samozrejme, počnúť ľudových, moderných. Kto by chcel, hráme aj rozvody, svadby samozrejme, rozvody. To je naša špecialita momentálne. Ty sú 50% takže zľava rozvodná akcia. Aj funusy hráme, aj šeličo, svatbičko. No, ale na tých funusech sa spíš radují tedy, to že hrajete. Až potom, ale. No takže jenom ešte poslední věc. Ste na Šňůře, anebo ste přijeli extra do Kuřima na tento bál? Špeciálne pozvanie sme prijali, lebo toto je naozaj výnimočná akcia. Hrali sme to aj pred dvomi rokmi, bolo to takisto fantastické a veľmi sme sa sem tešili. Solovo, samozrejme, solovo. Špeciálna akcia. Co zde nebyli, ovšem jejich vystoupení neunikne, pokud rok počkají, protože tatáž akce je již nyní domluvena i pro rok příští. Skupina Senzi Sensus bude opět hrát na cestovatelském bále 29. prosince 2012, tedy dva dny před Silvestrem. Pre televíziu Kotva Senzus hip hip kobra!